TFT jsou desítky kombinací různých tým kompů, což ovšem znamená, že asi ne všechny budou úplně na stejné síle, ale zároveň si můžete vybrat kterýkoliv, který vás baví a třeba si ho zahrát a nebo zkusit. Ovšem tady to už se neděje třeba výš v žebříčku, kde když nehrajete metu, tak jste de facto mrtví, anebo přijdete na něco novýho. Ale přijít na něco novýho je méně jistý, než hrát jenom metu. Tudíž je znalost mety velmi důležitá. A dneska se s vámi podělím o to, jak po každém peči zjistím instantně, co je meta a můžete to aplikovat také na vás a zlepšit tím vaši hru. Pro první část videa použiju stránku taktik.tools. Tady to napište prosím do vyhledávání a vyjde vám to. Každopádně Vždycky se podívejte na to, který komp má nejlepší průměrný místo. Tady vidíte, že třeba Ionia Ash, stále stejně silná. Top 4% 59, place průměrný 4,05. Doporučuju se koukat jenom na tady tu metriku. A tady to de, de facto znamená, že... Jo, by the way, tady vidíte ještě s čím to je nejlepší. Tady to de facto znamená, že vy v moment, co se rozhodnete, že pojedete tady ten komp, tak máte průměrný místo 4,05. Občas máte horší spot na to, abyste to šli a občas máte lepší spot. Každopádně, když máte jakž tak v pohodě spot a jste schopni nějakým stylem se na, to, na, tu cestu jít, tak budete vždycky, vždycky averageovat strašně skvělé, skvělé placementy. Minimálně o dost lepší, než kdybyste abuzovali no, bezčen, Niko a Tarik. No, než když byste abuzovali bez Niko, Tarik protože Niko je hodně oblíbená postava a pokud je například Wooden Ištal, tak hodně štěstí jako s trojkováním a třeba tyhle ty kompy tady dole, tak kde má si a Fiora, což je můj docela oblíbený komp, tak automaticky v moment, co vy tady to vezmete, tak si zhoršíte váš průměrný placement o 0,54. Prostě když, když se rozhodnete, tady to. Ale záleží samozřejmě, z jakého spotu na to také jdete. Takže tím pádem je velmi podstatné, tady to dělá de facto rozdíl jednoho celého místa. Už jenom to, když když nemáte de facto ničeho víc, žádných itemů víc, jako nehledně na itemy, nehledně na hrdiny, tak už jenom to, jestli pojedete třeba Fioru, Sky Soul, anebo Ionia, Ash a Set, tak vám dá prostě jedno místo jako navíc, jeden placement prostě, a to je stejný třeba u augmentu. Nějaké augmenty v moment, co je vezmete, tak vám přímo už prostě z toho spotu zlepšej pravděpodobně váš spot, na kterém skončíte jako, jako, na konci hry. To je úplně šílený, že vy jenom kliknete na tlačítko a už vám to zlepší váš spot v té hře. Věci, na které si dávejte pozor, je to, že tu healthy je skvělé, protože se to hraje s multicastrama, který jsou OP. Ale nevím, jestli je tady nějaký další team comp, který využívá tolik tolik tu kostu, takže tady to je tady jako bacha, jako je to hodně specifické každopádně perfect repeti repetition věci, nebo jak se tomu říká to je to, jak v moment, co vaše multicastři castnou, tak další cast bude mít o, o, o 9 ability powerů víc, mám pocit, až, až do nějakých 60 ability powerů nakonec, takže de facto skvěle jako ganeři. tak už jenom to, že vezmete na dva jedničce, tady ten augment, tak znamená, že budete mít 4,04 průměrný místo. To je úplně šílený. Vy kliknete na tlačítko a hnedka už jste de facto v LPčkovém plusu. Jo, už jenom z toho jste klikli na tlačítko. To je fakt šílený. Tudíž jako znalost mety je opravdu obrovská a tudíž doporučuju třeba stáhnout si meta TFT, která, která tam má statistiky na jednotlivé, na jednotlivé augmenty a fakt koukat, který augment je prostě dobrý. Protože když vyseleknete augment, který tady bude úplně poslední, protože nevím, se vám chce hrát, Final Reserves to zrovna ne. A třeba Challenger Hard, jo, vyberete a budete mít průměrný místo 5,16, tak definitivně jako ve všech těch hrách, které byste z toho spotu brali, anebo nebo když byste vzali třeba tady Magic Wandku, nevím, jo, blbost, tak prostě vám to zlepší hnedka instantně o jedno místo, aniž byste cokoliv museli řešit váš vaše finální místo. Prostě to je fakt tak kurva moc důležitý. Někde, něco je prostě dobrý, něco je horší, tak selektujte to, co je lepší a v momentu, co vy selectnete tři augmenty, který averageou 4,2 třeba, tak, tak jako to, to je pak, to pak stačí zahrát průměrně a prostě budete, budete, budete Climb it. protože ostatní lidi na to vždycky hledějí a hodně často, no, ani v Masteru teďka, nebo v Grand respektive, tam je taky spousta lidí, kteří prostě nerozdejchávají, kolikrát správně vybrat augmenty, kolikrát správně dát tam hrdiny, kolikrát správně, správně prostě se rozhodovat. A vemte si, že když vy jste třeba v, v Platině a jste schopný prostě seleknout ty správné augmenty, ale zase bacha na to, když máte, když jedete třeba sorky, tak nechcete stable evolution, to je absolutní kokotina, když jedete jenom tři voidy, jo. Ale zase, když jedete jenom voidy, tak tady ten augment average je strašně, strašně dobře. A na to si dávejte bacha, že třeba další skvělej, co se týče průměrné pozice augment, je golden egg. Jo, kámo, 4,24 průměrný placement, to je dokonalý ty vole. Koukáte tam na to, říkáte si, no, mám 60 HP, ček nade mnou je ještě jeden týpek, který má o něco víc, má win streak. Teďka pravděpodobně jsem tak jako v průměru, co se týče síly, ale mohl bych to selectnout, protože je to průměrný místo 4,24, ty jo, je to, je to dobrý augment. Ne, není, kurva, protože tady to selectějí lidi, kteří mají secured spot, tady to selectějí lidi, kteří mají jenom, kteří tam jsou prostě na vrcholku s těma nejvíc a kteří jsou si jistý, že se jim to vajíčko vylíhne, což znamená, že oni z toho jejich spotu mají třeba průměrný místo, nevím, 3,5, a tady, tady, ten augment je to možná ještě docela dokurví, jo. Prostě musíte vždycky přemýšlet, v jaké situaci to ty lidi berou a proč tam ten placement vlastně je. a musíte taky počítat s tím, že jsou různý portály a na základě těch portálů je potřeba se taky rozhodovat takže uh, jestli například uh, budete mít portál, portál kde když spojíte když spojíte dva, itemy, dva kom komponenty do itemu, získáte tři goldy no tak je jasný, že vezmete magic vonku a ne idle education to je úplně jasný na začátku, protože to je pro vás 1,5 goldů navíc zadarmo jenom tak. Využívejte ty, ty, portály a navíc si všímejte a zkoušejte, nebo navíc si zkoušejte všímat toho, jak, jak, je to třeba vlastně hraný, jak moc je tam veliký, veliký to procento toho, teda, jak moc je to proskoumaný, stationary support by the way, skvěle, augment. Jo, takže to je další, to je další faktor, který, si mužete, mu, musíte všímat, třeba by the way 6,3k jenom a zatímco tady je 30, 34k, by the way, Young Wild and Free to je další trepka, protože tady to budou také lidi jenom z dobrýho spotu, když mají to HP na ty, na té tři dvojce. Takže zanalizovat, co je vlastně dobrý podle placementu, klidně, klidně i s pomocí nějakého programu, to je druhý bod důležitý a ty kompy samozřejmě vy nebudete klembit, když nebudete jezdit kompy, které budou evričovat takhle hezky, anebo nebudete mít hezký spot, do kterého jumpnete prostě, nevím, v minulém setu, v setu 9, příklad, měl jsem hnedka na dva jedničce dvojkovýho kleda, a měl jsem na něj Bloodthirster a půlku Titans Resolve. Bože, to jsou nejlepší itemy pro Kletry Roll. Kletry Roll je ta největší kokotina, kterou můžete jet, ale já jsem měl na dva jední se tak perfektní spot, že pro mě to, že, že jsem pak jako skončil druhý, jo, v té hře s Kletry Rollem. Takže prostě hodně záleží na tom, co vlastně, co vlastně takhle nějakým stylem funguje a co jste schopný třeba z vašeho spotu z vašeho spotu na to najít nějaký úhal, jak tam do toho jít, jo, nebo, nebo spíš jako, uf, nebo spíš jako ne. A takže tady to máme teda. A ještě, ještě možná výběr, výběr legendy, takže tady to máme kompy, máme tam ještě i augmenty a výběr legendy, třeba legendy, tak to si musíte všímat, když nerf, teďka nerfli hodně Orna, předtím byl Orn hraný neustále, protože to bylo parádní, prostě fakt vy jste mohli mít Legend Augment, který vám dá vždycky něco, co averageuje 4,2 placement. No to je úplně dokonalý. A navíc byste to mohli použít v jakýkoliv situaci. To bylo úplně krásný, jo. A teďka, naopak, tam není žádná dobrá legenda. Jsou, ale ne tolik, takže se používá zase opět porohodně. A také se používá hodně twisty Fate, protože nějaké, protože nějaké kompy prostě potřebují jasně dané itemy. Příklad, jedete Twisted Fate a chcete to, chcete to teďka prostě neustále dokola jet, protože to má 4-15 průměrný místo, kámo je to úplně dokonalý prostě, miluju, potřebuji potřebu mít úplně ideální itemy na ten Multicaster Team Comp, kámo. Takže pojedu Twisted Fate a to je taky možnost, vždycky z každého spotu, kdybyste to chtěli vantrikovat, trikovat, skvělý, skvělá možnost je mít prostě TF, TFA, který vám změní ty itemy, jestli jsou špatný na ten Team Comp, takže to je, to je absolutní paráda v tady té metě, kdy, kdy, je hodně OP prostě van kdy je tady pár silných kompů, tak Twisted Fate zase opět namírá na síle a vždycky, jak zjistíte, co je vlastně dobrý, kouknete se na to, jaký, na nějakého dobrýho hráče prostě, kdo je v Challengeru, v Americe, v Koreji, to je jedno, a podíváte se na to, jak on to hraje, jak on to vidí tam ze zhora, tam, když už má tu větší knowledge a zkusíte se nějak nad tím vlastně zamyslet, proč tak může být a zkusit, zkusíte to aplikovat pro vaši hru. Jedna z možností je například Soju, který v každém setu hitnul rank 1. Mě ten jeho stream už tolik nebaví, protože on je spíš bavič, on tam má 20k lidí, je to nejpopulárnější streamer, než že by byl jako nejlepší hráč, to už asi na což mě mrzí, ale prostě je v Challengeru do prdela, má nějakých tisíc LPček, každou, každý set, pokud jste začátečníci, definitivně od něj něco můžete odkoukat, jako, jenom, jenom mě prostě moc nebaví ten jeho projev a takový to, jako, jak, on, on se, on hodně ze sebe třeba kolikrát dělá, jako troubelína a tak jako hodně se nadávají s tím chatem, což já moc nemám rád, já mám radši, když streamer má jako nějakou, jako v jako autoritu a nedělá ze sebe jenom šaška, ale je to prostě bavič, je to to, co on dělá. A zároveň, zároveň je i skvělý hráč, bez, bez, pochyb. A teďka můj nejoblíbenější streamer Dish soup. To je člověk, který doopravdy hraje dobře, občas tam má taky nějakou srandu jako s těma jeho divákama, že tam moc kouká do chatu, což mě taky přijde jako úplně zbytečný, že tam tak jako se v těch momentech jako schazuje, což moc nechápu. A... ale je to takový jako, je to taková jako sranda, kterou tady, kterou tady mají ty NA streameři Jako mezi sebou a je to hodně populární, takže nějakým způsobem jako jsem se naučil to akceptovat, ale Až na, až na občasné okamžiky, kdy se děje tohle, tak fakt vždycky Zandá ten nejlepší play, který, který v daném okamžiku se může, může zahrát Má 1401 LPček na začátku streamu, přišel na to, že Multicastry jsou OP A na konci streamu měl 1598, kámo To je prostě šílený vy dojdete na tady ten stream a podíváte se na to, jak on averageuje 2,2 placement. Soju, jediný co dělá je to, že tam prostě baví lidi. Doslova on to nechce nikam moc posouvat, takže to berte jako hodně s rezervou, ale jestli začínáte, tak vám, tak vám, tak vám pomůže sledovat Soju o stejně jako sledovat, když soupa. Každopádně mimo tohle ještě třeba Milk. Milk je taky skvělý streamer a nebo Boxbox, box, jo, prostě a sledujte to, co oni chvilku dělají, to, jak se rozhodují, pro co vlastně, to, jaký kompy tam hrajou lidi s nima, který jsou v lobíčku a taky to, co vlastně vůbec hraje ten samotný streamer, jo. A vždycky nakouknete takhle pár her, vidíte to, a, a, a dobře, Multicastři jsou stále dobrý, prostě když je na to spot, musím to hrát, sere mě to, ale i tak. A mrknete se třeba, no, co, co, co hejti co je podle nich dobrý a tady to je fakt, když jsou úplně, úplně navíc, navíc to je fakt jako, je to fakt dobrý hráč a ten jeho stream, jako člověk se nechce jít zabít z toho, jo, jako, je to prostě fakt krásný, no, což Sojo stream občas mi přišel hodně extrémně cringe a je, jako úplně zbytečný, že jsem si přišel, tam ztrácím čas a když jsou fakt jako něco naučí, ale pro, pro, za pro začátečníky doporučuju jako klidně i Sojo. Dobrý, takže to máme teda nějaký, nějaký, nějaká edukace od lepších hráčů, pak tady máme ta, to existit, který augment je teďka zrovna, je teďka zrovna v metě, pak tady máme to je jak existit, jaký team comp je teďka zrovna v metě a taky to jak existit, který, která legenda je zrovna v metě, tak to zjistíte, takže se mrknete na pár tady těch streamerů, kdo co vlastně hraje, jako počkáte se, jak se tam, jak se tam pro, pro lobíčko, pak se tady z toho, jako, pak tady klapnete na udělání, udělání klepu třeba a z nás se to zhlídnete, zhlídnete v tom klipu, jako bohužel na Twitchi to nejde přetáčet, což je škoda, a znova se to, se to zhlídnete v tom klipu prostě a uvidíte. A jo, takže tady to je úplně všechno, tady doufám, že jsem probral úplně celou problematiku a když tak mi napište do komentářů cokoliv, Napojte se na můj Discord, jestli chcete, jestli máte nějaké otázky, klidně taky tam. Můžete, nebo prostě, pokud chcete jenom najít nějaký lidi, se kterými se chcete bavit a třeba máte rádi TFTčko a nebo ho taky třeba rádi nemáte, jo. Můj Discord uh, slouží úplně ke všemu. A jo, takže dejte odběr, dejte komentář, dejte like a uvidíme se zase jindy. Mějte se hezky, ciao.